Dobrý den, přátelé. Dvě třetiny naší planety jsou pokryty vodou, ale sladké vody přitom mnoho není. Její světové rezervy tvoří pouze 3% z celkového počtu. Jsou rozloženy velmi nerovnoměrně. Mnoho zemí má nedostatek pitné vody a pro některé z nich je to vážný problém. Snaží se to řešit různými způsoby. Možná, že jeden z nejambicioznějších projektů se pokusil uskutečnit Muammar Kaddáfí v Libii. Jeho úžasný výtvor je známý jako řeka vytvořená člověkem. Dnes se dozvíte více. Sledujte video až do konce a své závěry a komentáře zapište. 90% Libie zabírá poušť. Téměř nikdy neprší. Zároveň se v důsledku vysoké teploty vzduchu velmi rychle odpařuje vlhkost. V některých regionech nejsou srážky od 5 do 10 let. V polovině 20. století Libíci hledali na Sahaře ropu, ale místo toho narazili na něco pro ně neméně cenného, na nubijskou vodonosnou vrstvu. Největší známý podzemní zdroj fosilní sladké vody, která se nachází ve východní poušti Sahara. Rozkládá se na ploše něco málo přes 2 miliony kilometrů čtverečních. Pokrývá hranice 4 zemí v severovýchodní Africe. Zásoby vody jsou nepředstavitelné a dosahují tisíců kubických kilometrů. V 60. letech se objevily první myšlenky na konstrukci obřího zavlažovacího systému. Vše začalo až v první polovině 80. let. Muammar Kaddáfí zahájil rozsáhlý stavební projekt. Libijský diktátor zamýšlel získat vodu ze země a zajistit její přepravu do severních měst země. Podle nejoptimističtějších odhadů by objevené zásoby měly vydržet 4800 let, pokud by se ročně vytěžilo až 1,5 miliardy kubických metrů vody. Projekt byl rozdělen do 5 etap. Nejprve byl postaven závod na výrobu obrovských 80-tunových potrubí, která by mohla snadno fungovat jako tunely pro automobily. Celkem bylo vyrobeno více než 500 000 potrubí o průměru 4 metry. Z těch byla postavena hlavní část potrubí pro dodávku vody. Aby se mohla zrodit velká umělá řeka, přijeli do země pracovníci předních zahraničních společností. Mezi nimi byli Američané, Japonci a Němci. Většinu první fáze realizovali odborníci z Jižní Koreje. Betonové trubky se pohybovaly po speciálně zpevněných cestách. Jejich celková délka byla více než 3,5 tisíce kilometrů. Byly vyrobeny s očekáváním, že by jimi mohla bez problémů projít těžká technika. První etapa navíc zahrnovala výstavbu 1200 kilometrů dlouhého potrubí. Pro pokládání potrubí byly vykopány obrovské příkopy. Vodní síť musela být umístěna v hloubce 6 metrů. Celkem bylo přemístěno asi 85 milionů metrů krychlových půdy. Náklady na první fázi projektu činily téměř 5 miliard dolarů. Ve druhé etapě, která začala v roce 1989, bylo vodovodní potrubí přivedeno do Tripolisu, největšího města a hlavního města Libie, s cílem zajistit pro ni a sousední území denní zásoby vody v objemu 1 milion kubických metrů. Ve třetí etapě byla spojena skupina oáz Kufra a Bengází, druhého největšího města v zemi. V posledních dvou etapách se měla postavit odbočka do města Tobruk. Vše se mělo spojit do jednoho systému poblíž města Sirte. Výsledkem byl obrovský systém potrubí, akvaduktů a nádrží. Celkem bylo vyvrtáno více než 1300 vrtů a významná část z nich má hloubku více než 500 metrů. Mnoho z plánovaných pozemků začalo fungovat. Obrovský akvadukt se táhl více než 3000 kilometrů. Začal přepravovat vodu ze 4 hlavních podzemních vodonosných vrstev v jižní Libii. Před zahájením občanské války v roce 2011 bylo možné realizovat 3 z 5 etap a pokračovat ve čtvrté. Pomocí velké řeky vytvořené člověkem dokázali Libijci zajistit pro zásobování měst a obydlených oblastí 6,5 milionu kubických metrů sladké vody pro 4,5 milionu lidí. Zemědělství představovalo 70% její spotřeby. Díky projektu se v zemi objevily velké farmy. Ty začaly pěstovat pšenici, ječmen, zeleninu a citrusové plody. Velká řeka vytvořená člověkem byla původně koncipována nejen k zásobování obyvatel vodou, ale také ke snížení závislosti na dovážených produktech. Díky tomu se ukázalo, že rozšíření zelené zóny na sever a západ země pomohlo zabránit dalšímu rozšiřování pouště.
Velká výstavba stála Libii impozantní částku. Podle různých zdrojů by celkové náklady na projekt činily asi 24 miliard dolarů. Většina plánu už byla realizována. Dokončení projektu bylo naplánováno zhruba do roku 2015. Je zajímavé, že země vše dokázala zvládnout vlastními silami. Peníze byly získány z daní z tabáku a pohonných hmot a také příjmů z ropy. Avšak co to stálo místní obyvatelstvo, pravděpodobně nikdy nezjistíme. Celý svět věděl, že Kaddáfí je krvavý tyran. Jeho režim byl na západě považován za zdroj mezinárodního terorismu. Existuje však ještě jeden úhel pohledu. Někteří ho nadále považují za talentovaného politika a virtuózního vůdce, který pro obyčejné Libijce udělal hodně. Nechme však úvahy o osobnosti plukovníka Kaddáfího historikům. Ve třetí fázi výstavby v roce 2008 byla velká umělá řeka zařazena do Guinnessovy knihy rekordů jako největší zavlažovací komplex na světě. Západní média se zdráhala tento projekt posvětit, i když z hlediska rozsahu díla je toho málo, co by se dalo s ním srovnávat. Jenom jaké jsou náklady na výrobu potrubí? Každý kus trubky dlouhý 7,5 metru vyžadoval 8 kilometrů karbonizovaného kovového drátu. Jeho celková délka stačila k tomu, aby se 230krát obtočila kolem planety. Kameny a písek vynaložené na výrobu potrubí by stačily na stavbu 16 pyramid v Gíze. Z cementu použitého při realizaci projektu by bylo možné postavit dálnici z Tripolisu do Moskvy a pokračovat po ní do Petrohradu. Objektivně se Libijcům podařilo vytvořit skutečný strojírenský zázrak. Pomocí toho bylo možné zavlažovat tisíce hektarů půdy a změnit region doslova před očima. V roce 2011 se ale stavba zastavila kvůli stupňující se občanské válce. Přirozeně nebyl čas na zavlažovací projekty. Válka způsobila škody na již postavených oblastech. V posledních letech se v tisku často objevují články o nedostatku pitné vody v Libii. Pravidelně se používá jako nástroj v boji o vliv různých politických sil. Trpí tím obyčejní obyvatelé. Bohužel kvůli hrubému zacházení, nedostatečné údržbě na stanicích a ozbrojeným útokům je infrastruktura zásobování vodou zničena. Velká umělá řeka postupně ztrácí svou velikost. Nebyl nikdo, kdo by sloužil velké řece vytvořené člověkem. V Tripolisu, Bengází a v poušti už není voda. Podle odborníků by se v případě úplné realizace projektu a neexistence překážek jeho hladkého fungování mohla ze severní Afriky stát světová vodní zásobárna. Svým vodním projektem by Libie mohla zahájit skutečnou zelenou revoluci. Projekt by vyřešil také mnoho potravinových problémů v Africe. A co je nejdůležitější, zajistil by stabilitu a ekonomickou nezávislost. Bohužel, kdy se to stane, není známo a je otázkou, jestli se to vůbec stane. A to je vše, přátelé. Pokud se vám video líbilo, přidejte like. A samozřejmě se nezapomeňte přihlásit k odběru kanálu. Před námi je ještě spousta zajímavých věcí.